nějaké době opět otevřít. Což jsme samozřejmě rádi. Čekáme, že prostřednictvím vás se ta zpráva o tom opomíjeném oboru, a mám teď na mysli muzea, že se ta zpráva dostane k lidem, protože ty internety a tak dál jsou plný těch informací, které obchody otvírají a tak dál, ale ta kultura vždycky byla taková popelka, teď se to znovu jako za celou tu dobu i pandemie potvrdilo. My jsme měli zavřeno 255 dní od března loňského roku, kdy to začalo. No ale jako nelenili jsme, kromě tohohle z toho exponátu jsme tady vytvořili takovou úplně novou fotografickou expozici, za chvíli oni řekne RAF. A já bych chtěl jenom říct ten důvod, proč dneska tady stojíme nad tím největším kuchyňským nožem v České republice. Pro nás je to ten exponát v podstatě velká symbolika, protože trůjcem té myšlenky vytvořit takovýhle obr předmět je, nebo byl v roce 1977 pan Václav Loucký, což byl tehdejší vyhlášený šéfkuchař, a on používal tuhle tu věc jako záležitost, kterou měl pro servírování rautů. To znamená, on tím nožem nic nekrájel, on prostě přišel na akci a tady měl krásně vyvedený ty svoje, jako ať už cukrářský, nebo jiný gastronomický nádhery, který ukázal vytvořit a byl tím známý. A jak už jsem říkal, bylo to ve Slaný. A my, když jsme začínali, což bylo ještě v době před revolucí, tak jsme byli v úzkém spojení s panem Ladislavem Kochánkem, což byl autor knihy Tisíc československých a potom v druhém vydání Tisíc českých nej. A byl rovněž ze Slanýho. No a my třeba jeden z prvních exponátů našeho v té době neexistujícího muzea rekordů a kuriozit jsme získali právě od pana Kochánka. Byla to obří kávová lžička, 253 cm dlouhá, a my jsme ji měli tam někde pohozenou, protože ta myšlenka na muzeum rekordů to byl teprve sen. A ani jsme možná netušili, že dojde k jeho realizaci. No ale s panem Kochánkem jsme byli v úzkém kontaktu a on nám vyprávěl i o tomhle tom člověku od nich ze Slanýho. A uplynulo 30 let a my jsme se s panem Loudským sešli a vlastně jsme zjistili, že ta věc pořád ještě existuje, a nějakým způsobem jsme se dohodli, že se stane exponátem Muzea rekordů a kuriozit, který vlastně, když to trošku přeženu, tak teď znova začíná. Takže to je jakýsi kruh, který se teď uzavřel, a my jsme rádi, že tuhle věc můžeme mít tady. No a teď pár slov o tom, že i během těch 255 dní vzniklo něco jiného. Já zamířil na pódium. Předpostřím. To, co mi já říká, nebo lžíce, která je teda dřevěná, labaná, sloužila jako plavidlo na lecký jádu, tak se píše rok 1994. To znamená, že my jsme tomu odevřeli před 27 lety, a až ta 27. sezóna pro nás byla docela nepříjemná, protože zkrátka sebe chodili lidi a to pro muzeum je hodně špatný. Nicméně jsme to využili k tomu, že jsme vylepšili obě expozice. Na jednu pracoval Pepino, druhou jsme dělali tady nějakýma společnýma silama. Míra Loni udělal výstavu průze z 30 let naší činnosti. Ten muzeum vlastně vzniklo až po 4 letech toho, co jsme vlastně rekordy jako registrovali. No a z té výstavy jsme vyšli a udělali jsme vlastně expozici tady na chodbě, která je průřezem 30 let naší činnosti. Jsou tam stovky fotografií, včetně těch z roku 1990, kdy se valilo ruský kolo z Křemešníka do Peleřimova,
A vlastně to je rekord, kterým to všechno bláznění začalo. Jsme ještě neměli šedivý vlasy a fousy. My jsme tehdy jeli nějakých 12 km ve 12 lidech a těch fotografů bylo přes 10 000, pokud si to bylo v hlavě, ty to budeš mít v hlavě úplně 10688, nebo tak jo, říkám, to dobře, tak 10688. Takže tolik k fotovýstavě, ale samozřejmě jsme nedělali jenom na muzeu, my máme teď s Mírou na stole knihu Sedmičku. Je to jen taková úplně první informace, asi sloužící k tomu, že kromě expozic máme strašně moc práce s knížkou, která bude mít asi víc stránek než tohle 100. Bude mít pořadový číslo 7, ale o tom někdy, někdy dneska je to asi spíš o muzeu. Takže to jenom, že jsme neleželi na hadru, ale vlastně ta knížka bude mapovat poslední 3 roky na rekordu, který zpracováváme a zapisujeme do české databanky. Vy jste byli mnozí na naší tiskovce, když do Belřimova přijela stopem Matilda, humanoidní robot, který přestopoval Českou republiku, sice trošku komplikovaně, 1718 kilometrů z Jablonce do Belřimova, sám bez jakéhokoliv lidského doprovodu, jenom prostřednictvím těch dobrých lidí, který stopaře občas ještě vemou. A to je další exponát našeho muzea Rekord a kuriozit, který ale není aktuálně v muzeu Rekord a kuriozit. A víc o tom ví Stepino. Tak, tohle není ani Matilda, ani Pepino. Já tam řeknu krátce takovou genezi, protože to je hrozně krásná geneze. No. Matilda vznikla a přijela do Pelřimova po těch 7 dnech a 17 kilometrech. A protože v Pelřimově jsou hrozně šikovní lidi na střední průmyslové škole, tak po vzoru Matildy vytvořili nového robota humanoidního, to je Pepino. Jsou mu už 2 roky a on normálně je ve škole. On není u nás v muzeu běžně vytvíděný taky, protože funguje jako didaktická pomůcka a oni se na něj učejí programovat. No a aby těch robotů nebylo málo, tak tady mám ještě jednoho třetího. Nevím, jestli to víte, ale v roce 1920, tedy před 100 lety a jedním rokem, napsal Karel Čapek divadelní hru RUR, Roboti pana Rozuma, ve který se úplně poprvé objevilo slovo robot, kterým čeština v podstatě v nezměněné podobě obohatila všechny ostatní jazyky. Ta hra měla premiéru v roce 1921, tedy, jak by řekl Jára Cimrman, i letos je tomu 100 let, kdy slavíme oficiální zmínku o slovu robot na divadelních prknech. No a když se řekne robot, tak si hodně lidí představí něco podobného, jako je tady tenhle ten robotek. A to není jen tak obyčejná postavička, tohle to je robot Emilek, který fungoval v československé televizi v 60. letech jako v podstatě předchůdce Večerníčku v pořadu Stříbrný zrcátko. Že nekecám, tak to mám vidět tady na týlenský fotce. Takhle vypadal ten Emílek v originále a v pohádkách babičky nebo tetičky Boženky normálně měl několik epizod. No a třetí v té party robotický, která se objevuje v našem muzeu, je právě tady tenhle ten tady ta jeho replika. Takže ku slávě českého jazyka a spisovatelů Karla a Josefa Čapkových, protože Josef na tom slově spolupracoval. Karel Čapek nejdřív těm svým umělým lidem říkal lamoři a pak, aspoň podle toho, co se traduje, tak se mu to nelíbilo a před Josefem říkal, ale já tím říkám lamoři a on je takový divný. A on údajně takhle od té palety malých stříbrných, jim říkají roboti, a on to opravdu opravil, takže to slovo robot bylo jejich společným dílem. Takže robot Emílek je k vidění v muzeu, robot Pepino je k vidění v muzeu, protože má prázdniny, a robotka Matilda odcestovala do Brna, kde od včerejška v technickém muzeu odevřeli výstavu ku 100 letům robotů a poslali slova robot v České republice. Takže Matilda je v Brně a Pepino s Emilkem jsou v Pelřimově. Co to je za muzeum? Technické muzeum v Brně. Tak, a teď budeme krájet. My jsme si vymysleli, že aby ta fotka byla nějaká